Miluju tvý tělo, asi víc než by se mělo. Dneska nechci spát, a komu by se chtěl? Ty vole, 10:43, no. Musím si dodat ještě šlofíčka trošku. Ještě, že mi tady připarkovali hotýlek. Ale bájem si, že tam někdo je. Ej, to nebylo. Jsem čekal, že už je tady. Bene, Bene, Beníku. Jsem ztratil ten čokl. Bene! Jiu! Tak zdár, že jsi přivalil. No, a prej jsem byl včera trošku jako... Byl jsem trošku siko. Siko? No. Tak tady pro tebe mám bylinky, moje nejoblíbenější. To si dej, teďka ladíš formu prej na něco. Aha. Takže... Tak co to je, pane? Co to je? Protože já si nevěru věci, když nevím, co to je. Tak mi to vysvětli. Je to tady napsaný. Možná je tam něco navíc. Kam tam není nic česky. Koleus forskoli, forsky, to je jako forsky, to je jako předkoška. Forsky, no, to je předkoška vlastně vyluhovaná. Nice, okej. Okay. Ne, je Koleus to bomba, ale miluji to prostě před tréninkem. Roztáhne ti to plíce a budeš se cítit jako král. Jako král se budeš cítit. Vypl jsem láhem, ty každou. Já už sobě mám dost, takže. Jo? Ty jsi obelik, jsi se do toho narodil. Přesně tak, já jsem se v tom koupal. Vzal jsem nám ještě panáčka, abych tě stíhal dneska. Nice, ty vole. Talentis grandis. Vole. To je jak když jsem pohled nějaký party, ty. Hele, to máme takhle rychle nebo ještě rychlejc? Hele, jak to cítíš, no? Takhle bych klidně začínal. Jsi pantoflí, jak se neposledy. A kdybys náhodou padal, padal. Oběma nohama na nás. Vždycky se stane tohle. Že ta jedna noha, když sundáš to, tak ta druhá pokračuje dál. Takže vždycky musíš si... Dobrý, asi budu trénovat po nocík. Oběma nohama na nás, jo? No? On ti to rozšípe normálně. Ještě budeme muset dneska jít nakupovat, vole, to tady rozbiješ. Co to by si nemělo dát rozbít. To je člověkem takhle. No. Tak pána jakoby se vymyká trošku. To nejezdí ho na tom pen? To nemůže, pána. Učil se na to všechno to možný. Hele, to není Siri, vole. To bude dobře on. Tak čau, pájo. Do půlnoci doma, jo? To bude huba jak svině. Ty mi řekni něco a vezmu dvakrát míň, že jo? Tak to funguje, ne zhruba? Že jo? No tak je to je ta flaška, která byla udělaná pro mě, takže... to je trošku silnější, než to, co je na tý... na tom nahoře. Forským? Tak jo, takže teďka ti... já ukážu něco z jitsu, nějaký základy, nějakou rozcvičku, nějaký základní drily, co jsou na to dobrý. A pak si dáme nějaký jednoduchý sparring, nebo co vyzkoušíš. Zápas. Bych to mě říkal, to je nápas? Já bych dal zápas. Moc se bojím, možná, Ben. Ne. Tak dáme zápas. I když se teda bojím. A potom mi ty ukážeš nějaký crossfit. Techniky. Nějaký techniky na... Ty yes. Mluvíš tak strašně. Já zpomalím. Ten neumíš, ten to poprvé, co někdo rychlejší než já. Já chci něco říct, ty to dopovíš a řekneš další věc na... Dobrý, zpomalím. Tak mi potom ukážeš nějaký techniky, co yes. Dělat na mém gymu, aby jsem věděl, co mám dělat, až se nebudeš. Nemyslím, jako až tady nebudeš jako celkově, myslím, až tady nebudeš jako dneska. To doufám, že bude za dlouho. A... ukážeš mi nějaký techniky, až tady nebudeš, víš, to by se mohl trénovat. Radši se do toho pustíme, až si to trošku zpomalíme, využijeme energii. A jdem na to. Tak jo, tak to bylo velmi dobře. Pravidla mi řekneš tak? Přesně tak. Pravidla ulice tady neplatí? Záleží na tom, co zrovna si jako jedeš, ale teďka se budeme držet těch pravidel toho jitsu, brazilského. Ale první si dáme tu rozcvičku, takže se zahřejeme, uvidíme, jak se to tady bude dát postříhat, ale potřeba, abychom si trošku zaběhali tam zpátky, pak dáme nějaké kotouly. A já se tam ještě, ty se připravuješ na mistrovství světa? Nějaký mistrovství se připravuje vlastně. V listopadu, jo? Takže v listopadu. Fanděte. Musí to vyhrát. Dneska opak na to připravit, aby měl nejlepší fyzickou přípravu na světě. Na světě, já jsem zvědavý, let's go. Teď se tam trošku rozběháme, pojďme do. Stranou, klidně. Můžu točit dát. Prstějs. Ty volek. Já mám, to vypadá jako souvislá hmota teďka.
Prsty jsou důležitý vždycky. Prsty. Prsty jsou základ. Prsty jsou základ. Sorry, jsi tak blízko, tam mi natáčíš chlupy v nose? Benský chlup? Benský. Jít jitsu, jitsu rozpíčky. Mobilitka, mobilitka trošičku. Změnit, tak jako přesně tak, tak jako. Tak, tak. Tak, určitě měli takhle s rukou si povedl se. Myslím, že mě večer budou bolet kyčle. Teďka si dáme kotouly tam zpátky, popředu, potom pozadu. Takový ty si se dělali na základce. Tyhle, ty jsi jako univerzální voják, ty vole. Vypadáš jako přesně ty figurky, co jsem si vždycky přál. Já jsem konečně dostal tu figurku, co jsem si přál, když jsem malý. Když se rozbalíš, teda čemu. Protože jitsu je hodně o kontrole na zemi, o práci na zemi, o tom, že jsi komfortní v jakýkoliv situaci na zemi, tak je potřeba v každé situaci mít ty své kotouly pod kontrolou, vědět, kde seš a tak. Okay. Na to je super. Tohle to cvičení. Jsme takhle. Dáme ruce za hlavu, za záda. Spojíš je tam. Budeš dělat kotouly bokem a nohy si nesmí odlepit od země. To ti ukážu napřed, pokud to teda neznáš. Neznám. Znáš to? Neznám. Neznáš. Sleduj, něco za takhle spojím. No, je. A jedu. Ty vole, to je hát. Taky? Prý zpátky. To se jakoby nepovedlo. Až to vidí plně důležitý, to je super, na to je super ta kamera, až ti ukážu, že tam byla drobná niance. Lehká technická chyba. Tak. Taky názor. Jo? Ne. Zlomený krk trávě. Ty krávo. A ty, já to mám kontrolu. Ukaž ty si představit, že by tady normálně jen tak umřel, jen tak prostě. By tady udělal, říkám, od tak vypadal, že máš hotovo. Tohle by bylo tak, kam, by the way, já se strašně potím, co jsi mi to sakra dal. To jsou ty bylinky čerství. Africká předkoška. Co bys to říkal? Ty jsi z toho dal docela dost, já jsem ti tam nalil dávku, ty jsi tam dal dvojitou. A co jsi se rád nedal dvojitou? Hele kardio, chtěl jsi vysekat. Máš to mít. Okej. Okay. Já ti teďka pomůžu, jo? Můžu na to ještě tam zahat? Mám svolení. Jsem trochu spocený, ale znáš. Mám koncent, tak pojď rozdol. Tak. Teďka, tak. Schovat tady dozadu. Tak, super. Co? Pojď. Ti to pomůže, když jsi tady v této situaci. Stůj. Zvednout se na, jo, na tý, tady tak. No jasný. Tohle. Koukej. Zvednout. Dobré. Jak jsou chytrý, víš? Hezký! Jo! Hezký! Bono. Jo! Jo! Yes! Končíme trénink! Tyhle, ten má takovou sílu, mi dám to je hype, kámo. Já se budu pamatovat ještě týden, kámo. Třeba za měsíc, za dva, další dva trénink. Myslíš po... Já budu, já ti ukážu svůj progres potom na hrazdách. Já ti dovezu nový bylinky. Tak, další věc, která je o koordinaci těla, tu bys možná mohl znát taky, říká se tomu... Důležitý je, jak teda dokud. Pojďme možná se zpět stoupnout, podívej se na to zajišky, co tam dělám. Jsem takhle. To je takzvaný prdění. A takhle přijdeš. Máš podsazenou pánev celou. Tichý pánev a pak záda. Představ si, že jsou to dvě části a že ručkuješ. To prdění nemusíme zkoušet. Ručkuješ tímhletím a potom tímhletím. To jsou tvoje jediný způsoby pohybu jsou lopatky a zadek. A vždycky jdeš lopatky, super. Ty vole, to vypadalo snad. Trošku tě vyšťaví, což je důležitý. Let's go. Protože jsi velký a silný, je potřeba tě vyšťavit. Já se potím, kámo, nevím proč. Vůbec nevím proč. Pam, super! Kámo, to je nejrychlejší pochopení tohoto cviku, co jsem dlouho viděl. Nedělám si prdel, dobře ty. Soustředit, super. On má fakt talent na pohyb, ten bude hodně dobrý.
Má fakt talent na pohyb, tohle to není sranda. To si vyzkouší potom, jak kamera má, počkej. Ty vole, to je hardcore. Musíš tlačit zprat mě. Podchvátáš. On je přestřelaný. Nebudem se spojovat, tak pojď, trošku dál. Vypadni, dělej. Pustí. Shrimp escape, neboli krevetí únik. Proč je tohle to důležitý je, že to je jeden ze základů toho, jak se dostávat pryč z toho, když někdo mountne, nebo když se někdo dostane na tebe. Když je tvůj soupeř tady v této situaci, krom toho, že to je pro něj super, že to tak tě škrtí a tak, nebo jak jsi říkal na ulici, v tuto chvíli, když je někdo na tobě, tak může dělat prostě šílené věci, vidíme, jak to dělá Carlos a podobně, když se dostanou sem, tak je prostě kluse. To znamená, že jeden z hlavních a základních úniků tady z této pozice, když jsi na zemi, tak je shrimp escape. Je to o tom, že jak jsem tady, tak chytnu ideálně to, co zrovna je nejlepší, to znamená, že pravděpodobně břicho a třeba stehno a udělám tenhle ten pohyb. Funguje to tak, že se zapřu po nohu a tu nohu, o kterou se zapřu, tak z té nohy pivotuju svůj pánev pryč od soupeře a držím zároveň jeho tělo od sebe a držím ho rovně, protože ty nohy ruce jsou nejsilnější, jsou natažené. Jakmile se pokrčí, tak je lehký, je to. A jakmile jsou natažený, tak jsou relativně silný, fungují skvěle jako zápora. Já se tady takhle zapřu, na to soupeře, udělám tohle. Je by technická chyba. Tak, kámo, proč se tak potím, co to kurva je? Do prčic, ok. Jsem zapřený, chytnu toho soupeře a teďka. Podívej se na to. Ta noha, jak je pokrčená, tak zůstane pokrčená, nejde takhle, ale vystřelí ten můj zadek pryč spod toho soupeře. Znamená, že ho tady držím, nechávám ho, aby byl tady, to je super, ale já ten svůj zadek chci dát pryč, takže udělám tohle. To jsem zase dělal do píči špatně. Takže, vole, na tím záchvatu pokocovění. Tak, pojď. Já se tady pochopaně, vole, pomalu. Takhle zbavit. Hezký. Druhá noha. Pojď, jedem. Super, pojď. Nejmeš pod tomu byli. Což mi to sakra dal, kámo, do toho pití. Tomsky mi hodil něco do pití. Já. Tomsky mi hodil něco do pití. Dobrý. Tomsky mi hodil něco do pití. Což je super takhle. Nelízej yes. Ten... Vůbec nelízej ten balón, protože ho chceš volítnout. Tak já bych řešil, jak by to začalo. Jako nějaký základ. Nějaký základ. Teďka si vezmeme kimono. A jdem to ladit a ukážeme si nějaký základy toho jitsu a proč ty věci fungují tak, jak fungují a co to jitsu vlastně umí. OK. Se nandavá, jak se zavazuje kimono. První věc vezmu kimčo. Ben mě jde naučit, jak se obléct. Jak se obléct? Takhle. Co tak udělali, jo? Takhle, super. Tahle ta strana. Jo. Tak máš ten, tak jde, tak jde dopředu. Ideální, když se srovnáš s tím letím většinou, tak vychází, že to je... Že to je krásně, takhle bys to měl. Pál jsem krásná. Čapneš čepný pásek. Naměříš, aby byl všude stejně dlouhý. Všude. Nejmí na dvou stranách. Yes. Před, dáme přes to. Levo. Levá. Pravo. Pravá. Všichni jsou ve stejné rovině. Více méně. Ne, spíš více než méně. Co vole to měli? Jo, to je divný fakt. Kam vypil tolik před košky, kámo, že jsem přeš divit. Vypadám se teď jak ten Adolf, trošku jak mám takhle ty ruce. Měl Ježíš, ne? Takhle ty ruce. Co? V jitsu jsou samozřejmě různý způsoby, jak toho člověka dostat na zem, pač na té zemi potom ho můžeme kontrolovat a eventuálně ukončit, když je to v rámci závodu nebo v rámci situace, kdy je to potřeba. Ale primárně jitsu je o tom, že toho člověka záleží kontrolovat na zemi. To, jak toho člověka dostat na zem, bych se nechal na další trénink, pač je to většinou přes wrestling nebo přes
judo, nebo přes specificky upravený takedowny, které jsou vlastně víc v brazilském jiu-jitsu, ale taky si beru něco zase znovu z wrestlingu nebo něco z juda. Mm-hmm. Ale představím si teďka, že už jsme na zemi, neděláme ten postoj, pač je komplikovanější, je to těžší a je to jedna celá kategorie. A ukážu ti teďka tři nějaký základní způsoby, jak to jiu-jitsu umí kontrolovat toho soupeře. Úplně jak to máme jenom jako nejrychlejší, aby se jenom viděl, co to vlastně umí a jakým způsobem toho člověka držíme na zemi. Yes. Že teďka ti poprosím, aby se slehnul na tu zem. Takhle jako Adolf? Jako Adolf. A teď ukážu vlastně, jak kontrolujeme toho člověka ve... Zatím bych dal tři různý základní způsoby kontroly. Okay. Jedna je side control, jako boční kontrola. Mm. Druhá je mount, to je to, jak jsem si ukazoval, z čeho se utíká v rámci těch šrupů. A třetí jsou záda. Back control, mm-hmm. S kterým už jsme viděli spousta MMA různých tlačení a tak. Takže začneme side control. Jo, jde o to, že tlačím hrudník mám na svůj hrudník. Tvojí ruku mám uzamčenou mezi svýma a loktem. Ruku mám pod tvým krkem, takhle, aby ti kontroloval hlavu. A loktama a druhým stehnem kontroluji tvoje boky. Tak. Tímhle tím mám nějakou základní side control. Pojď si zkusit se z tohoto dostat teďka. Jo. Jo? Kdybych se nedostal, tak se vyhrál. Jo, ale spíš když už vidím, že se dostáváš někam, kde já třeba chci, tak ti ukážu, jakým způsobem já pokračuju dál a proč je to jako... Jo, že spíš tě z toho jakoby ukončím většinou. Mm-hmm. Ale kdyby ti něco jakoby bolelo, nebo kdyby ti něco škrtilo, tak jo, zaklepeš buď yes. Na mě, nebo na zem. Jo? Okay. Ty se z toho mám stát, jo? Mm-hmm. Spíš na přesně zkus, intuitivně, jak bys to udělal ty, bez jitsu. Jak bys mě ty kontroloval, kdyby na tom závisel tvůj život, jak bys mě ty držel na zemi, aby se tam nedostal. Představ si. Já bych nekontroloval, já bych bušil. Ale když budeš bušit a nebudeš vědět, co se dělá, tak ti ten člověk většinou jako uškrtí. Tam se je potřeba. Takže přivedl si to, řekněme, jak budeš jeli, jo? Chci si chytnout nějak, aby si říkal, tohle, tak teďka se z toho nesmíš dostat. Kdyby si z toho dostanu, tak skončí svět, hej? Tak to píči. Řekněme, až budeš jeli. Ty máš úplně volný ruce, ne? Tak se chytně tak, jak potřebuješ. Udělej mě. To nevím, to asi. Má takhle tě chytne za koule. Nechytně, to se nesmí. Tak, ready? Mhm. Tady to držím. Takhle. Loket narvaný. Narvaný. Stehno. Aby si ti blokoval ty boky. Brček, hlavní kontrolu takhle. A jsem k tomu přilepený. Potom další level, co potom dělají jako by ty víc profi, protože vědějí, co se dá dělat, je, že jsou hej. A to je o to, aby se učit ty ruky, už musíš takhle. Zprvu bych dělal spíš tohle, takový jistější. A tady takový kontrolu. My budeme zkoušet už znovu, jak se to dostaneš, aby ses nevyčerpal. Přitože tam pecka. Tohle to už je, tohle to je super se kontrol. Tady z toho, už bych se dostal velmi těžko. Hej? Ale dostal. Ale už to bylo krásné. No takže když se kontroloval, tak teď jste dělal teďka pecka. Skoro toho už se těžko dostává a ty tam teď potom můžeš připravovat své vlastní útoky, jo? Když se lehneš teďka, utlačuje rukou. Takhle. Lepej, kdyby to bolelo, jo? Má si nejsilnější ruku jako se.
Ty vole. Jako jsem kdy v životě, jsem se nechtěli přetěžovat. Tak už teďka vím, že se nebudu snažit utáhnout žádnou končetinu. Pač máš nesmysl, sílu. Takže v tom je to jitsu super, že když vidíš, že nefunguje nějaká technika, je tam tři prdele další, ty jsou naškrcení, protože kyslík potřebujeme všichni. Yes. Čím víc kyslíku potřebuješ. Čím víc, přesně tak, takže bych šel spíš po škrcení. To není o tom, že bys ti bral kyslík, ale jako doslova, že bys ti škrtil o hryzek, ale o tom, že ti zastavu krev do mozku, takže by tě to jako vypnul na chviličku, pak jo, zvednu. Yes. Kamaré, co jsem to vypil, ty vole, fakt. Že celý moje tělo jede, kámo. Ale nechá se dobře, ne? Teďka budeš tahat můj loket k mému tělu, k mému pomalinku, bro. Chill. K mému boku a zároveň pomalinku vytahovat nahoru. Ne, ale tady to musí být dole, jenom ten loket vytahovat nahoru. A k mému tělu. K mému tělu zároveň. K mému boku dolů. Yes, a nahoru, yes. Super. Tady už to začne bolet. Tyhle, nevím, co pokřepal. Ne, neklepeš. Tak, dobrý. Zkusit z toho dostat. Přemýšlím nějak. Ne, takže tady už máš kontrola soupeře. Do té doby, než buď přijde někdo, kdo se o něj posedá, když třeba nechci jít agresivní, yes. A říkám na security, ať se o něj postará, nechci ho mlátit nebo tak. A nebo z toho potom jsou různý ukončení. Ukážu ti jedno, co třeba používám já. Funguje to jak v jitsu, tak když jsme někde v klubu a máš mikinu, máš bundu, máš sako, máš cokoliv, chytnu vlastní rukáv. Víš co, pojď, normálně dostavej se z toho, pojď. Yes, easy. Chytnu vlastní rukáv. Aha. Tohle jsem používal mimochodem na grzára, tohleto. Chytnu vlastní rukáv, sejdu pod jeho krk. A teďka dělám pokyse, to je tvůj krk, jo, tohleto. Chytnu, dám tohle. Jo, chytnu, snažím se vlastně oddělit jeho krk. Říkáš tomu Ezekiel choke. Jep, smrtelná. Good. Jo, tady pak jsou ještě třeba takovýhle věci. Chytnu takhle. Tak, mu se říká cross choke, ale ten Ezekiel mě baví víc. A první věc, co ti ukážu ještě, je, že snažím se chytnout ty nohy toho soupeře. Takže chytnu nohy. A se pičí. Máš ale s tou tvojí sílou. To bylo neuvěřitelné. Nemáš takový ten typický bodybuilderský, že chcípneš za minutu. Vůbec, jakože to tam vůbec nevidím. Prostě tady v tomhle tu chvíli už by všichni lidi leželi na zemi, byl to jen. Ty jedeš dál, jsi trošku víc unavený. Jsou zařáty. Tak, můžem? Yes. To má takovou sílu úplně, ne? Ti znovu prsty, jeď. Hlavně mu nedávej pěstí, jo? Nespleť si to.
Sorry za to vlastně. A půjď. A jdeme na crossfit, vole. Jdeme šupr. No, no. Místo. Jak se podívat ty picáky. Ten mi zákupěl. Je to dobrý, já jsem se bál hodinu, jak jsem byl zakrytej, ty vole. Že mi to zmizlo. Nezmizlo, kam. To je ještě horší, než to bylo. Tak, bych jenom rád řekl teda ku záběru, že tak nějak za sebe, co se můžu všimnout, máš extrémní talent na pohyb, máš sílu, jakou jen tak nevidíme v jitsu, páč většinou takhle silný lidi s tím nepotkáváš, doufám, že nepotkáš, páč to je strašný. Kdyby jsi naučil šetřit energii a nepoužívat ji všude, což se učí člověk tréninkem, tak budeš fakt strašná mašina zabijácká. Máš ku podivu pro ně dobrou flexibilitu, že i třeba ty věci, co jsem si myslel, že nedáš, jako bylo tam na začátku to rolování bokem, nakonec tam našel způsob, jak to udělat. A evidentně tady bylo o tom, že by si neměl vůbec žádnou flexibilitu, ale spíš jenom o tom, že jsi musel pochopit tu techniku. A mega rychle se učíš. A mám se radost, bro. Takže děkuji moc, že za to šel, že jsi to vyzkoušel. Moc to vážím, že jsi udělal čas. Spousta krát jsme to přesouvali, takže jsem rád, že jsem tě konečně dostal. Jsem nahotami a děkuji moc. Díky, bylo to parádní a za mě závěr. Jitsu je krásný sport, kdy se trošku pomazlíte. Je to také extrémně náročný teda. Až už mi nepůjde crossfit, tak se asi dám na jitsu. A pecka no, Beník je vidět, že to prostě už někdy dělal. Že má fakt hezkou dynamiku, techniku a já ti přeji, aby si vyhrál cokoliv. Všechny zápasy, co jsou před tebou. Děkuji vás, pane. Takže welcome back. Ben mi tady ukázal jeho gymík vlastní, má to tady poštelovaný, říkal nový a tady se připravuje na ty své jitsu tak fyzicky, je. Yes. A to už by bylo moc dlouho. To už by bylo moc dlouho. To se přitíšit. Takže si říkal, že tady jde svou fyzickou přípravu. Tak jest. A makáš vlastní vahou. Co cvičíš tak jako, když připravuješ? Tak standardně si tak jednou vylezu nahoru na laně. To je vždycky to, co máš na Instagramu, tak jednou a pak končíš. To většinou to, tak to by tak jako se dělo. Tady si přitáhnu jednou, tady párkrát, tady něco na břicho a občas odkryju ten bench tamhle, pár typů a čus. Ale potřeba bych do toho dostat trošičku nějaký pravidelnosti. Jak se třeba vyvěcuješ do toho, aby si dával víc opakování, jak musím se do toho dostat trošku víc té dynamiky. A když cvičím sám, tak je to prostě těžší. Když s kámošema, tak je to super, cvičujeme, dáme toho víc, ale když jsem sám, tak ty vole, je to těžký. Něco ti ukážu, já dělám teda crossfit, což tam jedeš na čas, takže není to taky úplně vždycky technicky v závodech, ale tu techniku bychom měli v tréninkách držet. Hmm. Takže nic, ukážeš mi, co děláš, a ti řeknu nějaký svý typy rady. Dobrý. A zamakáme trošku. Typy rady. A pak prostě musíš makat. Vždycky, když už chceš skončit, tak si řekni ještě jedno opakování. Ještě jedno opakování. A pak si to řekneš znovu. Takže vlastně furt to dokola, jenom si říkat ještě jedno. Ještě když si skončit, tak ještě. Yes. Ok. Yes. Já to myslím, že to píšu si. Píšu si. Ok. Yes. No, ty byl jako víckrát? No my to máme třeba workout tu 10krát za sebou. Ale víš, to je... Ale ne, on to není prd. Ale počkej, ty lezeš dobře, ty lezeš jako bez nohou. Bece! On mi uteklo. Bene, 5krát jenom dneska. Ne, ale tohle lano docela klouže, to nebyl prdel. Já jsem se díval, no. Lezeš jako docela hezky, ty jedeš no legless, to znamená bez noh, což je to těžší varianta. Mm-hmm. V crossfitu se buď leze teda s nohama, že tam se snažíš technicky, vyskočíš. Jo, počkej, jde do ty kestí, a nepoužívej ty nohy. Jo, takže vlastně tady vůbec nemůžeme to, co se v crossfitu. Tak to je super, aspoň můžeme si zkusit tohleto. Jasně, takže to je jedna varianta s nohama, což je lehčí samozřejmě. Začíná se ze sedu. To je, takhle to dělám já. Tak já to ukážu, pak to dáš. Yes. Takže. Tohle má docela natrénovaný, já se docela bojím, že jako to jde líp než mě. Zastanu. Kupy nic nevidím, ale dostal se na vrchol. Ty vole, nespálí si takhle to? Něco? Majster Štýlo. Já myslím, že dobrá práce. Je vidět, že máš silnej střed těla. Jitsu. Asi jediný, co bych zkoušel tady víc, natahovat tu jednu ruku. Tím víc se dostaneš jako nahoře, tak tím víc ušetříš energie, ale ono to moc nejde. Že ono to klouže. Já si myslím, že tam je taková věc, co se mi tam děje. Je, že jakmile
Tam konstantně potřebuješ mít zapřený obě dvě, jasný. Dvě ruce, protože jakmile jen natáhneš, tak nevytvoříš dostatek síly, abys přitáhnul. Ale to bych plně vyzkoušel sám. Já si myslím, že to ani nebylo. Ty se zase učím já. Je to dobrý tam nahoře, no. Je to dobrý. S nima. No mé, bych si namágoval ruce, ale... A tak jedeš takhle, jo, přítah, že? Takhle bys měl mít ruku, tím vytvoříš jako lepší páku. Mm-hmm. Nebo lepší ucho spíš. Kámo, myslím, že s tolika svalama je to asi jedno. Kámo, ale ono to není prdol, víš? Jako právě tím víc svalů. Ty přesně ono. Takovou žakou, no. Tady no. To jsem se přesně obával. Že Ben to tady má poladěný, to svoje lano. Poladěný. A nikdo jiný na tom nevyleze. Poladěný? To není poladěný, to je prostě těžký. To je to těžší, než to vypadá, že jo? Končím s crossfitem. Ne, protože... Jak se cítím? Ne, protože já budu dělat děcu. Protože to je prostě těžký, kámo. A když zkusíš dělat, jak jsi říkal, to s tím, že dáš jako, jinou natáhneš, tak ty vole, tam prostě, to potom znamená v podstatě, že ty musíš tady vytáhnout se vlastně na jedné ruce. Protože tady ta už je, no, na, jasný, no. Tady už tohleto nemá žádnou sílu. Já myslím, že tady Ben včera voskoval tohle. Hele, a teď, a já si myslím, že když jsem tady já, tak to vylezeš ještě jednou a u toho zaspíváš. Jo, to si myslím, že ne. Říkám, že to tam jenom jedno, protože to je kurva těžký. Jo, celé to na to. Dobrý, tak přijdeme k něčemu, co mi třeba i půjde. Když to nebudeš dělat. Tady si... Já to nedám. Já si to dáš, kámo, tak se zase řekne. Co děláš, ty vole? Kámo, to nejžiš, Maria. Máš se, počkej, pak já si prdel. Zapři se, dechy do toho pořádně. A já vím, ale máš se zapři, musíš se nasrat. Já vím, no. Musíš do toho nasrat úplně jako jinou energii. A pojď, jdem. Pojď. To vole. To nedám prostě. Co na to sousedí? Jsi asi nervózní, ty vole. Pojď, nevnoučený sousedí. Jakoby 1-0, prvena. V mojí disciplíně, to je špatný. Já to nevím, jestli kniha tohle. No jakoby my to tam máme právě, to je docela špatný. Ale je to za náma, to je něco jiného. Ne, my máme i z toho bez noh. Jo? Hej, to podle toho se dostaneš, no. Ale nemáme tak kluzký lano. Je to taky kluzký, co? Ale tam rováže na to je super to jitsu, že máš... Kluzký máš ten lano, kluzký jasný, lano. Že my jak hodně chytáme to kimono. Takže tady si myslím, že technicky se jde na tom dobře. Zdatnej a vždycky teda zkus aspoň to druhý. Jak když aspoň přijáte jedno opakování. Yes, okej. Okay. Yes. Zlobivý kluci. Ty. Zlobivý kluci, zlobivý. Takže to je úplně zmrtvá. Teď je úplně volný ty ramena. Jasně, abys to pěkně vrtá. Jo, tak. On je víc našlapanej, se zdá chlapec. Že on si dneska s tebe jenom přišel udělat petel. A to je tím, že jsem mu dal vole předkošku, to je jasný. A fejskou? No. Má 10 prývorkout u sebe. No, okay, to je beautiful. Zkusíme si nám vůbec, co dává Ben. Jo, to je náš kluk, pojď. To je náš kluk. Co mi jde? Skoro jak Ban. Ono tam mluví aj. A ty to písnička ještě. Hala, Nika. Prší. Prtych, tak nejsi úplně amatér. Sport děláš dlouho, takže úplně v pohodě. Můžeš pak přidávat třeba jako pás, když si chceš jako stížit to, tak si přidáš pás, dáš třeba 5 kg, 10 kg. To si dáváš? Přidáváš si pás na to? Dávám, no jakože spirácký opasek a dáš si třeba řetěz takovej a na to si přidáš kotouček. A nebo jenom kotouč mezi kolena. Možná je dobrý i ten kotouč mezi kolena, že se snažíš mít víc jakoby u sebe nohy a můžeš tím i trénovat jako trošku stobetku těch nohů. Nebo si to myslíš, že můžeš pověsit třeba na vejce rovno. Hej no, jako to, tak tím trénuješ, to je mnohem funkční. Jasně. Okay. Takže v příštím díle si dáme, kdo víc unese na žaludoj. Na žaludoj. OK, tak pak dáme takový workoutík z věcí, co si ukážem. Bradla, jedeš na triceps? Taky mi, pojďme ukázat prostě dikaty, spíš napřed tak smá dělat. A máme chodit na tohle tu nebo na tuhletu, protože oni jsou já z nějakého důvodu, a to má svůj důvod, jak to postavili, ale nejsou žovorovní. To má svůj důvod, no. Tady když pojedeš, tak tady ti budou víc zabírat prsní svaly. Mm-hmm. Takhle ty, tahle ta část? Yes. To přesně potřebuji. Tohle to máš víc jakoby na široko. Tady bys měli. Nády. Vždycky jako při všech cvikách, při tom tlaku na... Výdech, takže dech si taky kontrolovat zpevněný tělo. Ty krávo.
a když půjdeš víc tady, tak si samozřejmě bude víc zabírat na tricák. A máš se na který se ti rychle tady. Yes. Takže tady můžete takhle. Mhm. To se samozřejmě unaví rychleji, protože čím menší sval, tím rychleji se ti unaví. Fair. Yes, takže tady takovou kombinaci bys mohl zvolit a... zase třeba, když pojedeš, nevím, kolik jdeš tréninku týdně. Jako každý den si dávám trénink. Každý den. A vždycky jako jenom právě, že dělám každý den krátkej, rychlej trénink, abych to tělo jako nějak stimuloval, ale nikdy ho úplně jako nevyto. Tak třeba aspoň jakoby kombinovat ty svaly, že jeden den... Hele, brko. Hele, brko. Další Trevorka. Jeden den třeba dáš jako... Tam Boba Marley určitě. Ganja Bonanza. Takže co jsem říkal? Marie. Marie, to je jasně. Mariana. Jeden den třeba dáš jako na široko můžeš dát, druhý den. Zase jeden den půjdeš třeba na úzko víc. Na široko teda najdeš, takže budeš moc z chyby na široko, tak to budeš kombinovat. A... Ale tohle to mě baví, takže tady, že když já jsem dlouho si chtěl právě, že... Tak kozičky. Kozičky, takže kozičky. Říkáš. Tady bocá, tady tohle ten. Jasný, víc na široko. Na široko. A zabírají víc kozičky. A tlačíš to, a tlačíš to tělo kam, jak musí jenom, že já ho... Vezmi ještě, technicky. Tlačím se ho jako někam tlačit, nebo to je jako jedno, nebo víc jako třeba dopředu. Lehce, jakoby já jsem lehce nakloněný dopředu. Aha, a ty a trapezi máš, tlačíš dolů, nebo máš... To mám jako uvolný. Já mám pocit, že ty to držíš, takže já jsem často takhle u toho. Taky není dobrý asi, ne? Že bych měl být... Jo, tak to si za tohle, to si spíš jako ti zajebe krkse. Takže zajebe krkse. Takže prostě uvolní. Zajebe krkse. Uvolní. Když tyby to ty trapezy tam drží sami, ty A úplně zase, až budeš jako dávat, tak se zase nandáš 20 kg na sebe. Jasně, samozřejmě, klasika. U té vlastní váhy vždycky můžeš přidat prostě kotoučky. Tak můžeš zase to stejné, co na těch bradlech, ale je to trošku složitější, protože se ti to celý kinklá, takže musíš pošlet trošku víc stabilitu celého těla. Nebo pak maslapy, ale na to tady není moc vysoký, takže to je jenom... Ty vole, to tady nedám. Střih? No. Střih. Na benchi jdeš nějak taky, střídáš uchop, zase to podle šířky uchopu procvičuješ ten daný sval, jo? Děláte bench i v tom, v crossfitu? Je tam míň, ale jakoby taky se tam může objevit. Mm. Tam se může objevit vlastně úplně všechno. Tam můžeš třeba, nevím, jízdu na koni, tam už. Když půjdeš na úzko, zase bench, takhle, tak je to na triceps hodně. Když půjdeš víc na šířku, jedeš víc prsní svaly, takže můžeš třeba dvakrát týdně si dát uší, dvakrát širší. A zase všechno technicky hezky, bys měl mít rovný záda. Najdeš jako nějaký strongmani nebo lifteři, že se tam prohýbá jak silně. Půjdeš to asi všechno na techniku. Takže nádej, výdech. Koukám, že se že vydechuješ až úplně nahoře. No ne, při tom tahu. Ten kyslík co nejdýl. Při tom tahu. Ty vole, jsi říkal trošku s potím, kamo, abych tě tady podle toho bol. Kámo. Nechal jsem tu podpis. Já ti to trošku spotím, to takový UFO, ty vole. Kámo, takhle vypadá. Trošku kámo, to ani nepadá, že takhle, že to tam necháš toto. Neřekl, kámo, no? Trošku spotím, než mi to vomiješ potem, ty vole. To můžu prodávat teďka tu labici. Teďka ještě můžu prodávat. Tam zítra budu říkat malý benchet, ty vole, tady. Co je tam na... Benčátka. Bench porodí děti, ty vole. Si pak jedno vezmu. No, takže technicky zase prostě jenom vždycky srovnaný, nádech, výdech, střídat uchopy. My jdeme vlastně až špičky. Vlastně jsou striktní. A nebo pak jdeme kip, který tady nedám, protože to jdeš kolena, nohy dozadu a to je zase na čas, když jdeš rychle. Takže prostě striktní jdeš. Špičky. Že radši seš volně v tom, jo? Já mám, že se chytám tamto vzadu, abych se nemohl hýbat s těma zádama. Ty jsi chytl tady před tím, aby si... Tak zase, když se nemůžeš hýbnout zádama, tak je to, o to těžší. No jasně, to jsem myslel. Jasně. Já potřebuji, aby to bylo... Co nejvíc striktní. Co nejvíc striktní. A tak klidně vzadu, no. A zkoušet prostě výš a výš. Ty a výš ty no, jako prostě úplně takhle nahoru. To se zpasilo. Jo, a pak si můžeš nějaký udělat kombo, že jdeš třeba 10 opakování z chyby,
To se bary nebo jakoby tohle. Pojďme, pojďme rád teďka, já půjdu vždycky po tobě, vždycky dám to, co budu moct. Okay. Vždycky začneš a já dám, a vždycky mi počkáš, jenom pak dáš další cvik a půjdu po tobě. Jas, tak si dáme, počkej, dáme si kombinaci, dáme. Schybí na úzko, tak tam budeme brát zároveň svaly, pak si dáme tohle na břišáky, na střed. Dipy. Dipy na široko dáme a bench. A benchík. Bench na střední ucho dáme. Yes. Okay. A opakování do mrtva. No, každý má to mrtvo někde jinde. Tak jo, dáme si tady jeden striktní crossfitový workoutík. Ne, je to prostě funkční fitness, vlastní váha. Taký cviky Ben tady ukáže. Benzo. Že to je jeho gym a že tady pán. To neukážu, já dám firmám toho asi míň, ale vůbec nebudu se cítit blbě u toho, protože... This is the truth and it's hard to deny. The world is ugly, it's hard to survive. Why do we wait until somebody dies? Give me love while I'm alive. Give me my flower. Give me my I'm still here, so Give me my won't you? Give me my Nešlo tam ta. Tak jsem ta hlava na mě. Polite. Tyva, tady z toho úhlu vypadá jak Will Smith. Chceš facku? Seems like our stock only rises. Will we meet our own demises? While I'm still here, tell me how much I'm worth. Don't let me know after I'm on your shirt. You know how we do with these gently wings. Pour some liquor and pour out some lean. Roll up a blunt and then puff on the loud. Why don't you roll up and tell me you're proud? This is so simple, you make it complex. On your phone anyway, shoot me a text. I don't be checked. No one at all. Somebody's waiting to answer your call. Větříme síly. A za nás to bude depalo zajčí. Tak po 40. Takhle by se snažil Pájo každý den, vole. Už. Kaží jo? Nebo ještě si každá. Kaží 10, vole. Ty vole, ty máš kozy. Můžeme to už nedělat, prosím. Takže jsme si dali s Beníkem takový easy training. Striktní vlastní váha. Crossfit, funkční fitness, whatever. Myslím si, že Ben je na tom dobře, že je to zabiják mistr a každopádně v listopadu cokoliv bude dělat, tak to vyhraje. No a takže jenom makej, všechno technicky, protahování. Mě baví to, jak se dokážeš vždycky zapřít, jak dokážeš do toho dostat. Je vidět, že se umíš jako namotivovat sám. Ne, tohle to je něco, co bych mega chtěl umět. Myslím, že to vychází asi z toho, že jak závodíte často, si myslím v tom crossfitu, takže jste zvyklí se jako hecnout. A to je něco, co třeba mě v těch tady v těch cvičeních chybí doma. Že... Já to mám třeba, že v tréninku se jako většinou hecnu víc, než pak, že ty závody nevždycky vyjdou, no, ale v tréninku jako dám za sebe někdy úplně max. Trénuješ aj sám úplně? Jo, většinou. Jo? No, tak... Ani jeden člověk tam není, že víš, mě se to... Já tak v gymu většinou někdo bývá, ale i sám někdy, 2-3 hodiny. Ale jakože když je někdo v gymu, tak jedete spolu ty, nebo si jedeš sám vlastní? Mám tréninky od trenéra online a jedu svoje. Jedeš si sám se. Jedu svoje. A tak někdy se nahecujem, no. Takže je to všechno v hlavě, no. Musím zapnout asi, no, víc. Protože jako když vidím, jak jsi schopný se prostě věřovat tady do toho, ještě poslat tam. Já jsem teďka zkoušel taky na těch, no, tý druhý sérii. Jako, já cítil jsem, já jsem pokoukal, jsem viděl, jak prostě... Koukal to. Jak jsem poslal ten... Tak by... Začal jsem se mít sám na sobě zlej. Trošku nahecovat, adrenalin. Už mi to asi chybí, no, tady tohleta. Yes, takže ti přeju všechny úspěchy. Děkuju moc, pane. Dáme někde trénink další.
Až budeš mít ty chuť a zase cestu do Prahy, tak pojďme dát další. Já se naučím mezi tím se víc hesovat, dostanu do toho víc opakování. A ty si zajdi do lokálního jiu-jitsu, nějakýho, co máš třeba potrénovat a dáme. My s kameramanem potrénujeme, spájem. Dáme level 2. Yes. Děkuji moc, bro. Děkuji, že jsi zastavil. A ještě prý na závěr budeme dávat nějaký workout s písničkou. Prší, len se leje, kam koníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuka, kukačka už zakukala, má panenka zaplakala, ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. To je celé? Doufám. Bro, nice, a teď mi ještě zaspívej něco tvýho, kurva. A miluju tvý... Zespíváš sám, vidíš sebe přes zrcadlo. On je moralý síčák. To je jasný. No, je tvý tě náhlasy. Ty slova? Spát. Kamu by se chtělo spát. Chci si s tebou hrát. Hrát. Yes! Zabiju. Čau. Už jsme na tebe rady, paparazzi všude. Tak Bené, co jsi mi přines? Ty mám vůbec nic? Ku podivu. Kámo, dietní nic. Kdybys viděl, co všechno tam je, tak k tomu neuvěříš. Nebo možná uvěříš. A je to dietní, bude ti to spalovat tuky. Ještě pádně. A je první várka, tady to je pro ty, co chtějí být zdraví. Jej. Tak má jako salát. Burger, kdy přidáš potom. Jsi taky zalat vlastně tohleto, že jo? Yes. Já taky. Vypadá to pecko, jo. Nice. Prát velmi zdravě, je to zemlý zdravě. Pojď za to, vole, tati. Poperte se. Nice, kdo, ještě sněla ty, že jo? Já jsem měla s tím mangem. To je ono. Je to fakt výborný. Jsi čurin tam. Kurva, mám rád špenát, fakt. Tam je špenát? No, ale jako čerstvý. Mm-hmm. Pepek námořník, pojedu. Cítím, jak mi rostou bicáky zase. To nebude po špenátu. Tempeh samozřejmě bílkovina, kvalitní veganská. Tady Ben je stavený z toho. To není moc brálikama, ale to... Jak to? Teď jsem tě viděl, jak sel bomby. To není vizuální, že nemám... Jde o ty vnitřní schopnosti. Uh-huh.